Pupiku neměř. Tady se měří teplota. Podpadí. Ne, pupiku, to ty seš plav. Tam se neměří teplota. Teplota se měří tady pod paží. No, tak já ti to ukážu, pojď. Já znám zatím jen do zadku, tak buď rádi. Já ti poslechnu. Dobře. Mám plný pupík. Tak. Paní doktorko, mě tady bolí v těch místech. Tak řekni zhluboka dejchej. Zhluboka dejchej. Tak už se zdravej, paní doktorko. Jste. Ale asi dostanete injekci, pane. A jej, jamane. Ale injekce já se nebojím nikdy. Injekce nebolí. Tak. Tak, a jsem zdravej jako. Dali prášek podle radu, mrazeneček. Nešli to na tebe, aby to rozběš. Tak. Já jsem teď si to taky uvědomil. A já jsem poslední. Paní doktorka, ta už je zběhla. Nářadivý, který má vzít, sluchátka, injekci, teploměr, nůžky. A léky. A léky. A co tady tohle na zmášnutí nosa? Ne. Ne? Na co to je, paní doktorko? To je. Nadržení. Nadržení pacienta, aby jim neplákal. Počkej, taky to půjč chvilku na kůl. Ona ti to nezemne nikam. Ona si ho chtěla půjčit. A jak to tu? Tady. Tady to na velikru, jo? Tady to na velikru, ano? Tak? No. Ne, tady tohle je... Tady ruku, ukáž. Počkej. Kája ti to, Haničko, Kája ti to natáhne. Tady to udělám, jo? Já to už umím. Ale neumíš, podívej. Tak se kaj, taky to půjčal, vidíš, že si to umíš. Vidíš, že to umíš, jo? To už umíš. A to už umím. Já to už umím, skoro to umím. No dívej, umí to dobře. Ještě ručičku. Ještě ručičku tam provlíkni, Haně. Jednu ruku, jednu. Tak, to máš pevně. No, si to umí, holky. Počkej, teď budeš to mít jak na kupování, jo? Ne, tolik hraci, že nebylo s čím si mají první hrát.